Nazdar, Mando, já vás vítám u našeho středečního vysílání. Dneska to vypadá, že asi budu hrát sám, poněvadž tento týden nikdo nemůže, všichni mají nějakou práci, nebo nemají internet. Takže pojedeme solo, nebo solo. Připojím se vždycky k nějakému týmu a uvidíme, jak se bude dneska dařit, no. Takže dneska bych to viděl jako i na krátký streameček, poněvadž ráno stávám. Takže nějaký 2 hodinky tady budu, plus minus, uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet. Ale pokud by si někdo chtěl připojit, tak není problém. Tady. Nebo zkusíme se nejdřív rozehrát. Jak vždycky bývá naší tradicí, jdeme hrát za Skava. Přepneme si na anglickou klávesnici. Jenom doufám, že poběží počítaček, jak má internet taky a všechno bude fajn. Jinak zase bude celý video na Hero Hero a tady z toho pak udělám záznam. Tak, my jsme tady, jo. Máme první mrtvolu. Tak jsem zvědavý, kdo mě zabije, jestli to bude Skav nebo hráč, ty. Takže unikový východ máme tady, OK. Jako máme dobrý loot. Nějaké vybavení. To by zase škoda umřít.
Pojďme, co to hodí. Tam už to jde ve velkým. Zde máme skav hráče. Nejhorší na tom je, že vás vždycky chce zabít nějaký skav hráč. Vy jste skav. Že tam byl ještě někdo vepředu a já teď nevím, jestli on čeká. Nebo jestli radši zdrhne. Tady něco zajímavého. Tady zabil hráče, jo.
Ale jenom jednoho, to jo. Člověk nikdy neví, kde se to hodí. Já už nikomu nevěřím. Radši zabiju všecko, co se hne. To šlo vidět, že někdo střílel za mnou. Nevím, jestli to byl skav, nebo skav hráč, jo, parťák. Nechci to riskovat. Tak a rychle pryč odsuď. Tak. No, přinesli jsme si domů 80 tisíc. Dole jsem se neukázal moc práce, pořád něco řeším. Jo, hele, já to znám, hele, kluci tady třeba taky tady dneska vůbec nejsou, jo. Takže já to absolutně chápu. Ale já nevím, jestli se mi tam zrovna chce jít. Jsme dva. Co jdu vyléčit, díky tady tomu. Prázdný batoh, jo.
už něco. Vole, tak nesnáším tu hru. Tak, jdeme se léčit. Začal hned nějaká akce, to se mi líbí. Jo, to jsem jako nečekal, jako že jsem poběžej, no, kluci. Takhle chcípnout hned do začátku, to... Absolutně jim to jako nezávidím. To jako každopádně. 4 za 4, to si dám sem. Jako nevím, co tam dělá pořád nahoře, tam prohledávají, tam já jsem tam skoro nic nechal, jo, takže... Proč na tom hřbitově, ty, jako co tam jako chce prohledávat? Co zase tady mám čekat minutu, ty. No a co chat, jak se vám to líbí? To přišlo za mail, jo tady to. Ty kráso! A dobře, tak. Takže jdeme na motel, předpokládám. Nic moc. Ale jdeme na motel, tak konečně bude nějaká akce, lidi. Jasný, ten běží k trezoru. Угрожение.
Tak si jdem prošacovat. Ty vole! Piči, já jsem se přehmátl. Já jsem čurák. Do piči, já jsem se přehmátl, ty vole. Já jsem se chtěl naklonit a já zmáčnu R-kom zrovna měnil zásobu. Piči, ty vole. No tak to mě tady to mě totálně tady sere, ty vole. Že mě zabije posraný bot, ty vole. Tak dobrý, zase oši, ty vole. To je jako rozhodli, že mi urvou uši nebo co? Jo, je to tady dole, je to tady dole. Tak jo, už nemůžeš se prohledávat, jak chceš, vole. Ale já mám věcičku za 210 tisíc, ty vole. To má hodnotu 9 tisíc, tady mám skoro 10. Dobře. No, tady máme další věcičku.
Tam bežíme. Něco zajímavého. Něco, co bych potřeboval. Má to už je vybraný. Tak no, půjdeme dál, hoši, jako. Takže motel, jo? Ok. Jde motel.